Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního webináře pořádaného Sdružení místních samospráv České republiky v rámci programu vzdělávání zástupců a zaměstnanců obcí prvního typu, je spolufinancován z evropských fondů. Moje jméno je Aneta Tomová a budu dnešní webinář moderovat. Budeme se zabývat novým zákonem o odpadech, což je velmi aktuální téma. Tímto tématem nás provede advokát doktor Jakub Blažek. Přišlo nám od vás i větší množství dotazů. Budeme se snažit vám tyto dotazy během dnešního webináře zodpovědět. Pokud byste odpověď na svůj dotaz neslyšeli, tak tuto odpověď najdete na našem portále Rok v obci nebo na portále zastupitele metodicko-právní poradně. Svoje dotazy můžete pokládat i v průběhu webináře, a to prostřednictvím chatu k videu a my se jimi budeme na konci webináře zabývat. A teď už předám slovo panu doktoru Blažkovi, aby zahájil dnešní webinář svým výkladem. Dobrý den, dámy a pánové. My jsme si připravili dnes pro vás tady přednášku na téma nový zákon o odpadech. Už jsme tedy i za staré úpravy dělali přednášku k nakládání z odpady pro obce, nicméně tím, že došlo tedy k zásadní legislativní změně, tak jsme to téma zpracovali nově podle nové právní úpravy. Já nasdílím tedy prezentaci, aby jsme se mohli věnovat výkladu. A jak říkala Aneta, tak budeme se snažit zodpovědět vaše dotazy, které nám přišly v průběhu vlastně příprav toho webináře. To téma je pro přednášejícího trošku složité v tom, že je řada obecných ustanovení a řada obecných pravidel obsažená právě v tom zákoně, ale ty konkrétní věci, které, jak vyplývá i z těch dotazů, vás zajímají, jsou zejména v přílohách, popřípadě v prováděcích předpisech, které tedy ještě ani nejsou, nebo ta hlavní vyhláška ještě není vydána. Nicméně my jsme se tedy pokusili ty dotazy zpracovat všechny a pokud bychom na některý nedokázali dnes odpovědět, tak vám je zodpovíme dodatečně v rámci právní poradny. Moje jméno je Jakub Blažek, jsem z advokátní kanceláře Blažek a Bureš a poskytováním právního poradenství obcím už se zabýváme v podstatě od začátku nejen vzniku téhle kanceláře, ale i mojí praxe a se Sdružením místních samospráv na tom spolupracujeme už několik let, tak doufám, že i dnešní webinář tedy pro vás bude přínosem. Jak již bylo řečeno, s účinností od 1. ledna vstoupil v účinnost nový zákon o odpadech, který upravuje tedy nakládání s odpady, nějaká pravidla pro poplatky za nakládání s odpady a upravuje i celou řadu přestupků fyzických osob, právnických osob, ale i obcí a stanoví pravidla nebo stanoví pravomoce jednotlivých orgánů, buď obecních úřadů, anebo tedy ministerstva, pro případě krajských úřadů, obce, obecních úřadů s rozšířenou působností v oblasti nakládání s odpady. Zásadní úprava pro vás jako pro obce je obsažena v zákoně o místních poplatcích, který se v souvislosti s tou novelizací také změnil, a to právě v té oblasti vybírání a spoplatňování nakládání s komunálním odpadem a s odpadem, který jehož původcem je tedy ze zákona obec, a ta změna je poměrně zásadní, budeme si ji dále rozebírat. Co je podstatné, tak od 1. ledna tedy je ta úprava toho spoplatnění v podstatě sjednocena v tom zákoně o místních poplatcích. Již není roztříštěna, jak tomu bylo doposud, ale je pouze v tomto předpise. Některá další pravidla stanoví zejména třeba otázky nakládání s autovraky, popřípadě s bateriemi a podobně, tak upravuje zákon o výrobcích s ukončenou životností. Věnujeme mu jeden nebo dva slajdy na konci dnešní přednášky.
Prováděcí předpis, který už tedy je vydán, je vyhláška číslo 8/2021 o katalogu odpadu a posuzování vlastnostních odpadů. Co se týče té komplexní vyhlášky Ministerstva životního prostředí, tak dle neoficiálních informací z ministerstva by tato vyhláška měla být vydána v květnu 2021. Co se rozumí odpadem, stanoví zákon v paragrafu 4, odstavec 1 odpadového, v odstavci 1, tím je tedy každá movitá věc, které se osoba zbavuje nebo má úmysl nebo povinnost se jí zbavit. Je tam dále domněnka právní, že touto věcí je taková věc, jejíž kterou už nelze tedy používat ke svému účelu. Zákon dále definuje komunální odpad, což je jak směsný, tak i tříděný odpad z domácností, například tedy ty složky odpadu, které jsou zde uvedeny, papír, lepenka, sklo, kovy, plasty, elektrická, elektronická zařízení a tak dále. A jiný odpad tohoto druhu, pokud tedy je co do povahy a co do složení podobný tomu odpadu z domácnosti. Původcem odpadu je tedy každý, při jeho činnosti vzniká odpad, právnická nebo fyzická osoba, která provádí úpravu odpadu. No a pro nás je důležité, že je jim i obec od okamžiku, kdy tedy osoba fyzická nebo právnická odloží odpad na místo k tomu určené, to znamená do popelnice, sběrného dvora nebo do těch třídících kontejnerů na plasty, papír a tak dále. Tímto okamžikem se v podstatě původcem toho odpadu stává obec a zákon jí ukládá s tím odpadem nějakým způsobem naložit. Ta úprava týkající se obcí a povinností obce je obsažena zejména v paragrafu 59 odstavec 1 a následujících tedy a začíná to tím paragrafem 59, který obci stanoví, že musí veškerý komunální odpad, který na jejím území vznikne při činnosti tedy de facto obyvatel obce, tak ho musí nějakým způsobem zpracovat, nějakým způsobem s ním naložit. Musí tedy umožnit, aby ty osoby měly kam dát ten odpad. Není možné produkci toho komunálního odpadu zakazovat nebo omezovat. K tomu slouží vlastně ty nástroje zpoplatnění toho nakládání s komunálním odpadem. Obec musí přebírat ten směsný komunální odpad v množství, který odpovídá té kapacitě soustředovacích prostředků, tedy popelnic, pokud ten poplatek za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci stanovila právě podle kapacity popelnic, podle zákona o místních poplatcích. Si budeme pak říkat, jakým způsobem vlastně vy můžete stanovovat spoplatnění nakládání s odpady. Dále je obec povinná určit místa, kam se má ukládat tříděný odpad, a to minimálně v rozsahu tedy nebezpečného odpadu, což bývají typicky sběrné dvory, papír, plasty, skla, kovy, což bývají typicky třídící kontejnery, biologický odpad, jedle, oleje a tuky. No a od 1. ledna 2025, pokud nedojde k novelizaci, tak by se to mělo vztahovat i na textil. Je zde výjimka, nevím úplně, nebo nesetkal jsem se s tím, že by to bylo někde používáno, tak není povinnost odděleně soustředovat tedy plasty, skla a kovy, pokud nedojde k ohrožení možnosti tedy recyklace těch odpadů, ale pokud je mi známo, tak drtivá většina obcí v podstatě minimálně v tomhle rozsahu ten odpad nechává třídit. Zákon nově tedy stanoví i nějaké výhledy rozsahu třídění odpadů. Je to tedy procentuálně uvedeno v té třetí odrážce. Od roku 2025 to má být 60%, 2030 65%, 2035 70%. Tyto poměry vychází z evropské legislativy, která v podstatě směřuje má nějaké ekologické cíle. Samozřejmě
je otázkou, jestli se je podaří naplnit, nicméně momentálně tedy ten výhled je stanovený takto, jak se to bude vyvíjet, si myslím, že je těžko odhadnutelné, ale ta legislativa Evropské unie jde jednoznačně tímto směrem. Ten způsob výpočtu poměru recyklovatelných složek komunálního odpadu a odpady, které jsou tedy započítávány do celkového množství komunálních odpadů, plus rozsah tedy míst pro oddělené soustřeďování komunálního odpadu, by mělo právě stanovit vyhláškou Ministerstvo životního prostředí. Obec má dále informační povinnost informovat tedy nejméně jedenkrát ročně o způsobu a rozsahu třídění odpadu, zveřejňovat nějaké výsledky toho odpadového hospodářství, včetně tedy toho, kolik to ten provoz odpadového obecního systému odpadového hospodářství stojí, a tuto informaci by měla zveřejňovat na internetu. Cílem té informace je informování občanů obce a transparentní možnost nebo možnost kontroly veřejnosti nad fungováním odpadového hospodářství v obci a nad využíváním prostředků na toto odpadové hospodářství. Dále má obec, stejně jako další původci evidence odpadů, tak má povinnost vést nějakou průběžnou evidenci. Ta je vedena způsobem zčetnosti záznamu a v rozsahu, který tedy stanoví od toho května vyhláška Ministerstva životního prostředí. Podle výkladu, který je teda zvláštní, ale asi žádný jiný nepřichází momentálně v úvahu, tak dokud nebude ta vyhláška vydána, protože termín protože jedním z těch termínů byl 28. únor pro některé z těch informačních povinností, tak do doby, než bude vydána nová vyhláška, tak by se mělo postupovat podle staré vyhlášky, která se vázala k původnímu zákonu, jeho účinnost tedy byla ukončena ke konci loňského roku. V případě, že obec vyprodukuje více než 600 kg nebezpečného odpadu anebo více než 100 tun ostatních odpadů, respektive pokud občané obce vyprodukují toto množství odpadu, tak má obec povinnost do 28. února následujícího roku poskytovat hlášení o obecním systému odpadového hospodářství, a to do systému Ministerstva životního prostředí. A nesplnění této povinnosti může být přestupkem, který je sankcionován, pokud se nepletu, pokutou až do výše 200 000 korun. V případě poplatků na skládku tak došlo ke změně. Nově tedy poplatníkem poplatku za ukládání odpadu na skládku je obec, která ten odpad na skládku ukládá. Ono v praxi asi nebude úplně vidět ta změna z hlediska toho principu, komu kdo dává peníze. Bude se to řídit nějakou dohodou se svozovou firmou, která buď tedy ty peníze bude od obce vybírat a platit je tomu provozovateli skládky, nebo bude dohoda mezi provozovatelem skládky a obcí. Nicméně jedním z důvodů, proč k této změně došlo, tak je od toho slibováno, že bude lépe uplatňována, bude lepší možnost uplatňování té slevy na komunální odpad v případě, že tedy ten odpad je do 200 kilo na hlavu. Pro rok 2021 pak se to má snižovat. Je to v podstatě 300 korun toho odpadu do 200 kilo z těch 800. Obec má povinnost tedy mít a zavedený nějaký systém odpadového hospodářství, tím zajistí tedy plnění svých povinností, tedy přebírat komunální odpad, který vznikne při činnosti fyzických osob, má určit místa pro odděleně, kam se má ukládat tedy tříděný odpad a
zajistit, aby recyklovatelné složky komunálního odpadu tvořily tedy zákonem předepsané množství z toho celkového množství komunálního odpadu, tedy ta procenta, která jsme si říkali v těch letech, jak stanoví nyní zákon. Ten financování toho obecního systému, tak v případě fyzických osob nepodnikajících, tak způsob stanovení spoplatnění komunálního odpadu stanoví zákon o místních poplatcích. U právnických a fyzických osob podnikajících, tak i nadále je možnost uzavírat nebo podílet se na tom systému, na tom obecním systému odpadového hospodářství na základě písemné smlouvy s obcí. Je ale otázkou, jestli ty smlouvy, které jsou uzavřené podle staré úpravy s těmito subjekty, tak jestli budou použitelné i podle té nové úpravy. To bude záležet na jejich konkrétním obsahu, jestli dodrží ty limity finanční, které jsou stanoveny v zákoně o místních poplatcích. No a obec, tedy ten obecní systém, může nastavit obecně závaznou vyhláškou, což se samozřejmě doporučuje, s tím, že Ministerstvo vnitra vydalo vzorovou obecně závaznou vyhlášku a metodický pokyn k té obecně závazné vyhlášce. Ta obecně závazná vyhláška se musí pohybovat v mezích vlastně zákona, nemůže stanovat nějaké povinnosti nad rámec toho zákona, ale má nějaké mantinely, které musí respektovat ustanovení zákona o odpadech. Její součástí může být i případně ceník v závislosti na tom, jakým způsobem se bude tento odpadové hospodářství v obci financovat. Ta obecně závazná vyhláška by měla obsahovat kromě tedy toho obecného principu, jak bude ten systém fungovat, tak také určení, kam by měl být ukládán stavební a demoliční odpad, movité věci v rámci tedy předcházení vzniku odpadu, komunální odpad vznikající při činnosti vlastně podnikatelů nebo právnických osob a fyzických osob podnikajících, kteří se teda zapojí na základě smlouvy, jak má být nakládáno s výrobky s tou ukončenou životností, tedy baterie, elektrobaterie a podobné, popřípadě pokud bude obec provozovat například komunitní kompostování, tak podmínky tohoto provozu. Podle metodických vlastně dokumentů z Ministerstva životního prostředí a Ministerstva vnitra, tak se předpokládá, že ty stávající vyhlášky nebudou v rozporu s odpadovým zákonem novým, s tím, že minimálně po dobu tohoto roku 2021 lze tedy ještě stále postupovat podle staré právní úpravy, ale doporučuje se ty vyhlášky přizpůsobit novému zákonu právě v průběhu tohoto roku. A jak jsem říkal, je vhodné víc té vzorové vyhlášky, kterou vydalo Ministerstvo vnitra, je dostupná na jejich stránkách. Pokud jde tedy o komunitní kompostování, tak jestliže obec to se rozhodne provozovat komunitní kompostování, tak ten kompost může využívat výhradně tedy k údržbě a obnově veřejné zeleně na svém území, po případě tedy, jestliže to využití umožňuje zákon o hnojivech. Lze tedy využívat komunitní kompostárnu i na území jiné obce na základě veřejnoprávní smlouvy anebo více obcemi na základě dobrovolného svazku obcí. A v takovém případě, pokud tedy ta obec využívá to provozuje komunitní kompostování, tak je povinna poskytovat hlášení Ministerstvu životního prostředí do toho 28. února. Teď se dostáváme k úhradě za nakládání s odpadem, což je asi což je poměrně významná změna, ke které došlo. Ta dosavadní úprava obsahovala tři možnosti, jakým způsobem bylo možné vybírat tedy platby za nakládání s odpadem, a to tedy buď poplatek za komunální odpad nebo místní poplatek za provoz systému shromažďování sběru
přepravy, třídění a využívání a odstraňování komunálních odpadů, a nebo na základě tedy smluv s fyzickými osobami, které stanovovaly podmínky výběru úhrad za nakládání s komunálním odpadem. Nově tedy ta nová úprava je obsažena pouze v zákoně o místních poplatcích a obsahuje pouze dvě možnosti. Vypouští se ty smlouvy, to znamená buď je možnost tedy vybírat poplatek za takzvaný obecní systém odpadového hospodářství, anebo poplatek za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci. Ten první způsob, tedy poplatek za obecní systém odpadového hospodářství, je upraven v paragrafu 10e až 10h zákona o místních poplatcích. V takovém případě je poplatníkem jednak fyzická osoba přihlášena v obci k trvalému pobytu, anebo vlastník nemovité věci, kde je byt, rodinný dům nebo stavba pro rodinnou rekreaci, ve které není přihlášena žádná fyzická osoba a která tedy se nachází v katastru obce. Pokud už někdo je poplatníkem poplatku za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci v jiné obci a má v této jiné obci též bydliště, pak je od toho poplatku osvobozen, jinými slovy platí poplatek za komunální odpad pouze v jedné z těch obcí. Ty ostatní příklady osvobození jsou asi méně časté, respektive jsou zřejmé. Tento první případ si myslím, že stálo za to se u něj zastavit. Limit pro tento poplatek za obecní systém odpadového hospodářství je 1200 korun a poměrně se snižuje, jestliže tedy nějaká fyzická osoba není v té obci hlášena po celý kalendářní rok. A v případě tedy těch vlastníků nemovité věci tak se zase snižuje po dobu, pokud tam je někdo tedy hlášen trvalé, anebo tedy pokud ten poplatník není po celou dobu vlastníkem té nemovité věci. Tedy v takovém případě obec vybírá poplatky v praxi od všech občanů, kteří jsou u ní nahlášeni. Pokud jde o ten druhý způsob, tedy poplatek za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci, tak tam je úprava obsažena podle paragrafu 10 až 10n zákona o místních poplatcích a poplatníkem je v takovém případě fyzická osoba, která má v nemovité věci bydliště a vlastník té nemovité věci, ve které nemá trvalé bydliště žádná fyzická osoba, nicméně ten poplatek vybírá plátce a tím je buď tedy SVJ v případě bytových domů, anebo vlastník nemovité věci, tedy vybírá se ten poplatek podle vlastnictví, podle těch nemovitých věcí zkrátka. Za základ toho poplatku si obec může zvolit tři způsoby, buď tedy hmotnost odloženého odpadu z té nemovité věci za konkrétní období, která připadá na poplatníka, nebo objem toho odloženého odpadu v litrech na poplatníka, anebo kapacita soustředěvacích prostředků, respektive popelnic pro tu konkrétní nemovitou věc. A obec si zvolí jeden z těch způsobů. V případě té hmotnosti odpadu anebo toho objemu odloženého odpadu, tak se samozřejmě vyžaduje, aby to někdo buď zvážil nebo změřil, a to znamená, tam bude vyžadována součinnost té svozové firmy anebo toho sběrného dvora, kam se bude odpad odkládat. A ten třetí způsob bude zřejmě nejčastější a to je ten klasický, kdy si ten vlastník nemovitosti platí počet svozů, množství těch popelnic a jejich objem a podle toho se mu vlastně vyměřuje ta platba za odkládání komunálního odpadu. I zákon i v tomto případě stanoví tedy určité limity, jednak dává obci možnost určit minimální základ toho dílčího poplatku, který může být nejvýše buď 10 kg v případě hmotnosti odpadu nebo 60 litrů, pokud jde o stanovení podle objemu
odloženého komunálního odpadu anebo objemu těch popelnic. No a ta sazba poplatku je zastropována sazbami 6 korun za kilo, pokud je tedy základem ta hmotnost, a korunou za litr, pokud je základem objem anebo kapacita popelnic. Ten součet je matematická úloha, počítá se to za jednotlivá dílčí období, na jejíž konci teda měl poplatník nemovitosti věci bydliště, nebo v té nemovitosti neměla bydliště žádná fyzická osoba, pokud je poplatníkem vlastník věci, a počítá se to v případě toho svozu a buď té váhy nebo toho objemu, tak součinem vlastně té sazby a toho odebraného množství či hmotnosti. Pokud jde o ty smlouvy, které, nebo ten třetí způsob, který byl doposud možný, tedy vybírání poplatků a plateb a úhrad na základě smluv s občany obce, tak ta možnost vybírat to podle smlouvy zůstává do konce tohoto roku, do 31. prosince 2021. Ty vybrané prostředky musí být použity na financování obecního systému podle nového zákona a během tohoto roku tedy by si obec měla změnit nebo upravit ten systém odpadového hospodářství a zvolit si tedy jeden z těch dvou způsobů vybírání úhrad za komunální odpad. V případě fyzických osob, podnikajících a právnických osob, tak tam ty smlouvy mohou zůstat, ale je samozřejmě otázka, jestli budou obsahově respektovat tu nově účinnou legislativu. V případě poplatku za komunální odpad, který je tedy zavedený před 1. lednem 2021, tak i ten jde nadále vybírat v režimu starého zákona a obecně závazná vyhláška, která to upravuje, tak pozbývá platnosti nejpozději koncem tohoto roku a proto by během tohoto roku si obce měly přizpůsobit a připravit novou vyhlášku podle ní, která bude upravovat výběr úhrad za komunální odpad a nakládání s odpady v obci nejpozději od 1. ledna 2022. Obec jako orgán veřejné správy má také stanoveny určité pravomoce v rámci nového zákona o odpadech. Jednak kontroluje, zda právnické a podnikající fyzické osoby využívají obecní systém pouze na základě písemné smlouvy s obcí a v souladu s ní. Dále kontroluje, zda nepodnikající fyzické osoby nakládají s komunálním odpadem v souladu tedy se zákonem o odpadech. A v případě právnických osob a fyzických osob nepodnikajících kontroluje, zda mají tyto osoby nějakým způsobem zajištěno převzetí odpadu, které tedy sami nespracují osobou oprávněnou k převzetí takového odpadu. A projednává některé tedy přestupky v prvním stupni, které stanoví zákon, že by měla projednávat obec. Těmi přestupky jsou ty, které jsou uvedeny v paragrafu 123 odstavec 1 odpadového zákona, a zejména tedy týkající se obecního systému, což je například zda tedy právnická osoba využívá obecní systém v souladu či v rozporu s písemnou smlouvou. Potom u fyzických osob vyprojednává přestupky v případě, že dojde tedy k tomu, že ta fyzická osoba nakládá s odpadem jinak, než jak je stanoveno vyhláškou či zákonem, popřípadě v případě stavebních prací nemá zajištěnou smlouvu na předání stavebního a demoličního odpadu. To jsou tedy některé z příkladů, kdy obecní úřad v prvním stupni projednává přestupky.
Na druhou stranu i obec se může dopustit přestupku, které jsou vyjmenovány v paragrafu 122 odpadového zákona, nepřebrání komunálního odpadu nebo neurčí místa pro shromažďování tříděného odpadu, nezajistí ty podíly tříděného odpadu tak, jak stanoví zákon, nesplní informační povinnost, využívá kompost jinak, než jak je určeno, to znamená k údržbě vlastní zeleně nebo zákonem o hnojivech, nepodává hlášení o kompostování a nezašle ve stanovené lhůtě a ve stanoveném rozsahu hlášení o obecním systému v případě, že produkuje tedy nebo v případě, že je původcem odpadu nad stanovený zákonný limit. Ty sankce, které jsou za jednotlivé přestupky stanoveny, jsou 100 až 100 tisíc až 200 tisíc, anebo v případě přestupku podle písmene A nebo B, tak je to až 10 milionů, to je ta největší sankce. Nakládání nebo vůbec řešení černých skládek v tomto ohledu bylo posíleno postavení obcí dle našeho názoru. Jednak samozřejmě jsou dva případy, kdy jak řešit černou skládku. V prvním případě, těch je asi méně, je znám tedy původce té černé skládky. Samozřejmě je to přestupek, který projednává obec v prvním stupni, který spočívá v tom tedy, že ta osoba, ten původce té černé skládky, odložil odpad tam, kam jinými slovy nepatří, ne na místo, které určuje obec, a ta obec má možnost uložit tedy fyzické osobě nějaké opatření k nápravě, jednak zajištění toho odpadu proti jeho úniku, zajištění odpadu před únikem škodlivin, předat odpad jinými slovy tam, kam patří, po případě nějaké jiné vhodné opatření, a projednává tedy přestupek fyzické osoby. Dalším přestupkem je, pokud tedy ta fyzická osoba, právnická osoba či podnikající fyzická osoba neudržuje čistotu a pořádek na pozemku, který užívá, a vlastně tím naruší vzhled obce. To jsou subsidiárně vlastně přestupky podle zákona o obcích, popřípadě naruší životní prostředí v obci nebo odloží věc mimo vyhrazené místo. Jinak ta obecně závazná vyhláška, která upravuje nakládání s odpady, tak podle judikatury Ústavního soudu nemůže například uložit povinnost udržovat pořádek kolem popelnic nebo kolem sběrných nádob. Nicméně tahle ta povinnost těm fyzickým osobám právě vyplývá z těchto ustanovení, které jsem citoval. To znamená, není to tak, že pokud to ta vyhláška nestanoví, tak to nelze postihnout. Lze to postihnout podle buď zákona o odpadech, anebo podle zákona o obcích. Jestliže není znám tedy původce černé skládky, tak se jde po vlastníkovi pozemku nebo v podstatě tím adresátem, tou osobou, s kterou by to obec měla řešit, tak je vlastník pozemku, na kterém se ta černá skládka nachází. Je to tedy zejména v působnosti úřadu obcí se rozšířenou působností. Jednak zákon o odpadech stanoví vlastníkovi pozemku nahlásit černou skládku, jestliže se na jeho pozemku objeví. Pokud to nenahlásí, tak je to opět přestupkem. A obecní úřad obce s rozšířenou působností může vlastníka pozemku vyzvat, aby ten odpad odklidil a předal tedy do zařízení, které je určeno, to znamená do sběrného dvora, ve lhůtě 30 dnů od doručení výzvy. V odůvodněných případech ta lhůta může být delší, vedle toho mohou být stanovena opět tedy nějaká opatření k zajištění toho odpadu, aby z ní například neunikaly škodliviny do půdy a podobně. Nicméně tady ta pravomoc je dána, a dokonce v případě, že tedy ten vlastník nereaguje, neuposlechne tu výzvu, tak je zde dána pravomoc, aby ten
orgán vstoupil na ten pozemek a v podstatě zajistil likvidaci nebo zlikvidování té černé skládky sám. Krátce k úpravě tedy v zákoně o výrobcích s ukončenou životností. Ten zákon umožňuje, jednak se k němu subsidiárně použije zákon o odpadech a umožňuje uzavřít vlastně písemnou smlouvu o využití obecního systému odpadového hospodářství, a to za účelem, aby bylo zřízeno místo zpětného odběru. Nelze si teda tam sjednat výhradní právo na využití obecního systému pouze pro určité výrobce nebo výrobky s ukončenou životností. A výrobce je povinen poskytnout obci informace o množství zpětně odebíraných výrobků, včetně tedy informací o tom, jak je využije, pokud si o to obec požádá. Podle zákona je nutné s těmito výrobky nakládat odděleně od ostatního komunálního odpadu. Tento zákon upravuje i odstraňování vozidel neboli vraků. Tím odstaveným vozidlem se rozumí takové vozidlo, které je pro závady v technickém stavu zjevně technicky nezpůsobilé k provozu na pozemních komunikacích, a jeho obnovení nebo obnovení jeho způsobilosti by si žádalo zásadní v podstatě úpravu jeho mechanismu konstrukce. A to vozidlo se tedy nachází mimo pozemní komunikaci na místě, kde může poškodit nebo ohrozit životní prostředí, po případě zdraví lidí, nebo na veřejně přístupném místě, kde narušuje vzhled obce. V takovém případě tedy obecní úřad může vyzvat vlastníka, nebo dokonce má povinnost vyzvat vlastníka k odstaveného vozidlo k jeho odstranění a uveřejní výzvu na úřední desce. V praxi se to děje tak, že se ta výzva nalepí i na okno toho vozidla. Jestliže tedy to vozidlo bezprostředně ohrožuje životního prostředí nebo zdraví lidí, tak ho přemístí rovnou i na vybrané parkoviště. Potom ten vlastník má měsíc na to, aby to vozidlo odstranil a předal ho k osobě oprávněné ke sběru vozidel s ukončenou životností, tedy na vrakoviště. A pokud tak neučiní, tak to zajistí obecní úřad. Zvláštní úprava je i v zákoně o pozemních komunikacích. Asi v praxi jste to mohli zaregistrovat. Novinami proběhl postup v podstatě v městské části Praha Řeporie, kde ty vozidla někdo přemístil přímo do pozemní komunikace, a v takovém případě ten zákon o pozemních komunikacích, jestliže to vozidlo brání provozu na pozemních komunikacích, tak umožňuje jeho odstranění v podstatě okamžitě za součinnosti policie České republiky. Tak, já v tuto chvíli si dovolím ten výklad obecný ukončit a můžeme přejít k dotazům, protože jich byla celá řada, tak aby jsme měli dost času na to je odpovědět, popřípadě pokud nějaké položíte, když je neodpovíme teď, tak je odpovíme dodatečně. Tak já děkuji. Dotazů máme opravdu hodně, tak budu ráda, když začneme. Já začnu tedy těmi dotazy, které byly položeny před zahájením webináře, a následně se hned budeme věnovat dotazům, které nám přišly v průběhu. Tak, první dotaz zní. Nový zákon stanoví nově taxi poplatku za ukládání odpadu na skládku. Stručně řečeno, do 200 kg občana činí poplatek 500 Kč za tunu, nad 200 kg občana je to 800 Kč za tunu. Pro zjištění počtu občanů pro tento účel se vychází ze stavu k 1.1.2020 dle statistického úřadu. Dle těchto údajů měla naše obec k 1.1.2020 410 občanů mající trvalý pobyt v obci, a dále statistický úřad eviduje 9 občanů cizích státních příslušníků, kteří mají rovněž trvalý pobyt v obci a fyzicky zde rovněž bydlí a produkují odpady. Jaký počet obyvatel jsme tedy pro účel stanovení poplatku oprávněni vykazovat?
Je možno do tohoto počtu zahrnout i cizí státní příslušníky, kteří mají trvalý pobyt v obci? Tak jednak ty taxy, které tazatel uvádí, těch 500 korun na tunu a nad 200 kg na občana 800 korun na tunu, tak jak jsem říkal, chuběho toho výkladu, tak platí pro tento rok. To znamená, že v případě tedy toho množství odpadu na jednoho obyvatele, pokud přesáhne těch 200 korun, 200 kilo, tak pak se to, ten odpad, který převyšuje takto stanovené množství, zahrne do dílčího základu za ukládání využitelných odpadů na skládku a ta sazba v roce 2021 skutečně činí 800 korun. Sleva, která zapříčinuje to, že ten odpad do 200 korun je za 500 korun na tunu, tak zapříčinuje, tak ta sleva se vztahuje podle přílohy 12 odpadového zákona, tak se vypočítává jako součin počtu obyvatel obce a množství odpadu na jednoho obyvatele. A pro účely zjištění počtu obyvatel se tedy vychází z počtu obyvatel uvedeného v bilanci Českým statistickým úřadem k datu 1. ledna 2020. A tím, že ta příloha 12 nehovoří pouze o počtu občanů majících pobyt na území obce, ale o počtu obyvatel obce, který se uvádí v té bilanci, tak se musíme podívat do předmluvy Českého statistického úřadu a ta zahrnuje tedy i všechny obyvatele, kteří mají v České republice nejen trvalé bydliště, ale také cizince s vízy k pobytu nad 90 dnů a s přiznaným azylem a tak dále. A z toho plyne, že pro účely využití té slevy nebo výjimky podle paragrafu 157 odpadového zákona je potřeba pro rok 2021 vycházet z celkového počtu obyvatel, to jest včetně těch cizích státních příslušníků, jestliže jsou tedy zahrnuty do té bilance obyvatel České republiky k 1. lednu 2020, což by tady tedy měly být. Tedy mělo by se vycházet z toho počtu 1419 podle všeho. Děkuji. Další dotaz. V současné době máme uzavřené smlouvy s občany, podnikateli a podniky na odvoz komunálního odpadu. Dle nového zákona o odpadech můžeme vybírat platbu za komunální odpad jen podle zákona o místních poplatcích. Máme tedy dvě možnosti. Za A poplatek dle trvalého pobytu nebo za rekreační objekt, takzvaně na hlavu, ten se nám ale v minulosti neosvědčil, a za B poplatek za objekt. Pokud bychom zvolili variantu B, můžeme ponechat stávající smlouvy, které se vážou vždy na určitý objekt a je zde stanovena četnost odvozu odpadu a velikost nádoby? Já bych rozdělil tu otázku na dvě věci. Nebo na dva subjekty. Jednak fyzické osoby nepodnikající, to znamená drtivá většina obyvatel obce. A tam, jak jsme rozebírali na tom výkladu, tak ty smlouvy mohou fungovat do konce tohoto roku, do 31. prosince 2021. Od 1. ledna 2022, nejpozději tedy od 1. ledna 2022, si musí obec zvolit jeden z těch dvou způsobů, který je stanoven v zákoně o místních poplatcích, to znamená buď poplatek za odložený komunální odpad, anebo poplatek za možnost využívat systém sběru komunálního odpadu v obci a již nebude možné ty smlouvy využívat. Jestliže jde o fyzické osoby podnikatele anebo právnické osoby, tak tam zákon i nadále připouští možnost smluv. Je ovšem otázka, zda ty stávající smlouvy, které obec má uzavřené, jsou použitelné a respektují tu novou právní úpravu, což bychom se museli podívat samozřejmě na smlouvu v té konkrétní obci, jak vypadá. Ale u těch tedy podnikatelů zjednodušeně řečeno, i nadále je zde možnost uzavírat s nimi smlouvy a likvidovat odpad na základě smlouvy s nimi. Jestliže smlouvu uzavřenou nemají, tak oni mají povinnost jako podnikatelé si tu likvidaci komunálního odpadu zajistit. Jinak, jestliže nemají smlouvu s obcí, například tedy buď to odvíst na skládku a uzavřít si smlouvu s tím provozovatelem skládky, nebo smlouvu s majitelem nemovitosti, který to bude zajišťovat za ně. Jestliže jde o způsob stanovení výpočtu,
Tak těch poplatků nebo těch plateb, tak ano, je možné i nadále tady jakoby zjednodušeně řečeno vybírat ten poplatek ve vazbě na objekt a četnost odvozu odpadu a velikost nádoby. To znamená sjednoci smlouvu s majitelem nemovitosti dvakrát, nevím, týdně, dvakrát měsíčně. Objem odpadu, objem nádoby je třeba 60 litrů a pouze musí ta sazba respektovat ten limit, který je v zákoně, což je tedy 1 koruna za litr, pokud jde o objem té popelnice, nebo jestliže to teda obec počítá. Takže tam je limit, tam opět, pokud obec vypočítává tímto způsobem úhrady za likvidaci komunálního odpadu, tak respektive za jeho svoz, tak si musí zkontrolovat, jestli ty sazby stávající respektují tento limit. Pokud ano, tak je může nějakým způsobem promítnout do nové vyhlášky, pokud ne, tak je samozřejmě musí upravit. Děkuji. Teď tu máme dotaz, který právě teď jste částečně naznačil tu odpověď. Zákonem je tedy stanovena maximální výše poplatku 1 koruna za litr a zároveň je stanovena minimální výše odpadu produkovaného v litrech za měsíc, tedy 60 litrů na osobu. Pro zavedení konkrétní výše poplatku na rok předpokládáme, že přílohou závazné vyhlášky o stanovení poplatku podle kapacity soustředěvaných nádob je jakýsi ceník v návaznosti na kapacitu popelnice. Majitel si pod volbou konkrétní varianty podle vlastně kapacity popelnice a počtu stanoví konkrétní výši poplatku za likvidaci odpadů za rok pro danou nemovitost a tím i objedná objem odpadu při zachování té podmínky minimálních objemů 60 litrů na osobu měsíc. Je tato úvaha správná? Vesměs ano. Určitě je vhodné, aby obecně závazná vyhláška stanovovala například v příloze nějakým způsobem ceník toho svozu. Správně je tady uvažováno s tou výšší poplatku zastropovanou koruna za litr a ten minimální základ je tedy 60 litrů za osobu, pokud je tedy základem kapacita popelnic nebo ten objem. To znamená, že my můžeme říct minimálně tedy 60 litrů je základ, je ten maximální limit toho minimálního základu. A zákon sice teda neříká, že by ten ceník musel být stanoven ve formě koruna za litr odpadu nebo koruna za litr objemu svozové nádoby. Na druhou stranu určitě to je vhodné a nenapadá mě v případě, že tedy stanovuje obec výběr těch úhrad formou buď objemu popelnice, nebo formou objemu odebraného odpadu, tak mě nenapadá vhodnější forma, než to stanovit ve formě ceny koruna za litr a krát tedy četnost toho svozu za rok a z toho vyplyne nějaká výše poplatku. Dobře, děkuji. Pak tu máme dotaz na to, kdy se dočkáme prováděcí vyhlášky k zákonu. Zjišťovali jsme to na odboru odpadu ministerstva životního prostředí a očekává se, že by měla být vyhláška vydána k 1. květnu 2021. Děkuji. A další dotaz. Co přesně znamená pro obec, že je poplatníkem poplatku pro ukládání komunálního odpadu na skládku? Musí obec nějakým způsobem měnit smluvní vztah se svozovou firmou? Jakým způsobem má tedy obec uplatňovat slevu z poplatku za ukládání komunálního odpadu na skládku? Pokud si chce obec vést evidenci pro uplatnění slevy z poplatku sama, bude vycházet z informací svozové firmy? Musí s touto svozovou firmou nějak měnit svůj smluvní vztah? No, to, že obec poplatníkem poplatku, znamená, že ten poplatek fyzicky uhradí, určitě bude potřeba nějaká součinnost odpadové nebo té svozové firmy. Jestli je potřeba měnit ten smluvní vztah, neumím říct, pokud neznám konkrétní smlouvu s tou svozovou firmou.
Nicméně ve chvíli, kdy tedy je obec původcem toho ukládaného komunálního odpadu na skládku, tak je jedno, kdo ho vlastní ve chvíli, kdy tedy ten odpad je na tu skládku ukládán, a obec se stává v podstatě původcem toho odpadu okamžikem, kdy občan obce ten odpad hodí buď do popelnice nebo do kontejneru na tříděný odpad a tak dále. V tu chvíli se stává původcem odpadu. Ta spolupráce s tou svozovou firmou bude určitě nějakým způsobem nezbytná, protože by měl být tedy zajištěn nějaký funkční systém, kde bude obec schopná monitorovat, zda dosáhla tedy maximálního stanoveného množství pro uplatnění slevy, nebo zda to přesáhla, buď si to bude kontrolovat sama, ale může tím pověřit i třeba tu svozovou firmou, a tu skutečnost, jestli tedy přesáhla nebo nepřesáhla ten stanovený limit, by měl oznámit provozovateli skládky. Takže tam bude záležet vždycky na konkrétním smluvním nastavení s tím buď provozovatelem skládky, s tou svozovou firmou, a to uplatnění slevy by mělo vlastně končit automaticky ve chvíli, kdy to stanovené množství je překročeno. Jinak ta obec určitě bude muset mít zajištěný nějakým způsobem monitoring toho, kolik původcem jakého komunálního odpadu a v jakém množství je, i z toho důvodu, aby si hlídala, jestli zajistila vlastně třeba ty podíly toho tříděného odpadu, jak stanoví zákon, nebo ne. On zákon neříká, musíte si upravit smlouvy se provozovateli skládky nebo se svozovými firmami, ale to, jestli to bude nebo nebude potřeba, je skutečně potřeba posoudit každý samostatný smluvní vztah zvlášť. Děkuji. A teďka bych přešla k dotazům, které byly položeny v rámci dnešního webináře od našich posluchačů. Máme tady dotaze Šidbořic na to, zda je to tak, že obec nesmí odmítnout přebrat odpad od osob, kteří neplatí za odpad, či do takzvaných neplatičů. A pokud je to tak, že obec musí přebrat odpad i od těchto neplatičů, jak to lze řešit v rámci toho systému Pay As You Throw, kdy občan neodevzdá žádný odpad z domácnosti, aby nemusel platit v rámci Pay As You Throw, ale odevzdá ten odpad na sběrný dvůr? Jo, já teď úplně nevím, co je myšleno neplatiče, ale jestli je to tak, že neplatí v rozporu se svými povinnostmi, tak obec sice musí, má povinnost ten komunální odpad přebrat, ale je samozřejmě povinná vymáhat ten poplatek. A pokud je to tak, že ten občan neplatí z toho titulu, že není povinen to hradit, protože prostě na něj ten systém nedopadá, tak záleží na tom zase, co to je, proč na něj ten systém nedopadá. Jestliže obec vybírá platby podle nemovitostí a objemu popelnic a ten občan má prostě trvalé bydliště v té obci, tak on ten poplatek platí prostřednictvím toho poplatníka, to znamená prostřednictvím buď SVčka nebo vlastníka té nemovitosti, a má samozřejmě právo odkládat například do sběrného dvora. A jestliže to je osoba, řekněme, zvenčí, tak tam zase ten sběrný dvůr to může spoplatnit. Já teda nevím úplně, jestli jsem dobře pochopil tu otázku, ale snažil jsem se odpovědět tak, jak jsem to zavnímal. Myslím, že se k tomu ještě částečně dostaneme, tak budeme pokračovat s dalším dotazem. Paní Sehnalová se ptá, určená místa pro třídění jsou, ale někteří třídit nechtějí a mají i tři odpadové nádoby. Jak je donutit k rozdělení a vymáhání vyhlášky, aby odděleně soustředovali na určená místa? No, jenom přes ty poplatky. Tam je to těžký. Tam obec jako nemůže odmítnout, pokud si platí tři nádoby a naplní je, tak
tak obec ten odpad musí převzít. V případě toho tříděného odpadu, tak ten má být odkládán na tříděné místo. Jo? Tam, pokud prostě někdo nechce třídit, tak existují pak různé motivační systémy. Doporučuji, když tak se podívat na systém MESOCH v obci Dobříš, která to nastavila poměrně dobře a v podstatě tam ty občani mají dvě možnosti, jak si vybrat to třídění a nebo jak si vybrat vlastně, co budou hradit za odpady a finančně jsou motivováni k tomu, aby třídili. Takže to je docela příklad poměrně zatím chválené a dobré praxe. Tak potom se ptá pan Hrubý, je nějaká možnost, jak poskytnout slevu trvale žijícím obyvatelům oproti majitelům rekreačních objektů? Poplatek za vyprodukované množství je podle mě nepoužitelný. No, nevím, proč je nepoužitelný. Jako, jestli jde o to, že to nejde měřit, tak tomu rozumím, ale jako slevu tak, že jeden z poplatníků bude zvýhodněn oproti druhému, se obávám, že nelze, protože tady zákon o místních poplatcích prostě stanoví, kdo je poplatníkem, v jakém rozsahu a ta poplatková povinnost by měla být pro všechny ty poplatníky stejná. Tak, další dotaz, ten nám zaslali z Uherčic. Proč nelze rozdělit poplatky pro osoby s trvalým pobytem a pro rekreanty? Rekreanti stojí obce velké peníze a nepřispívají z faktů. Proč se množství odpadů pro slevu při splátkování dělí počtem trvale hlášených osob a nikoli počtem poplatníků? Obce s velkým počtem rekreantů, kdy má například o 50% více poplatníků a více odpadů, jsou na tom byti. Jo, já se teda omlouvám, teď jsem trošku mi to vynechávalo, ale dotaz je, proč je to takhle nastaveno v zákoně, to se musí dostat poslanců v Poslanecké sněmovně, proč je ten zákon takhle napsán. A nicméně i příjem i příjem vlastně z poplatku za odpady, tak je příjmem obce, to znamená, jakým způsobem to promítnuto je. Já teď nehodnotím, jestli spravedlivě nebo nespravedlivě, ale prostě takhle je ten zákon nastaven. Jo, s tím, takhle se prostě rozhodlo Ministerstvo životního prostředí a vláda s ním umět, že to bude. Máme tu i související dotaz z Moldavy. Sleva se vztahuje na občana. V katastru naší obce máme cirka 300 rekreačních chat. Bude to nějakým způsobem nový zákon řešit? Ne, neřeší to. Potom tu máme dotaz od paní Míčové. Pojem na území, na svém území, rozumí se tím celý katastr obce? Ano. Výborně. Může obec využít vybudovaná společná zařízení v rámci pozemkových úprav pro kompostování, zřejmě myšleno? Společná zařízení pro kompost. Teď jsem nerozuměl otázce, ještě jednou, jestli mi můžete ještě jednou říct. Otázka zní, může využít vybudovaná společná zařízení v rámci pozemkových úprav pomlčka kompost? Tady ten otázce se upřesnění, no. Tak poprosíme o upřesnění této otázky, pokud tady ještě paní Míčovou máme. Pokud jde o kompost, tak ten může využít k údržbě zeleně. Jo, jestli je teda otázka, jestli jako vyprodukujeme kompost a může ho využít k pozemkovým úpravám, tak ne. Lze ho využít k úpravě zeleně a k postupům podle zákona o hnojivech, jo. A jestli teda takhle směřovala ta otázka, no. Potom tu máme dotaz od pana Volejníka. Co s lidmi, kteří prokazatelně bydlí v domě a v obci nemají trvalý pobyt? Jedná se třeba o šestičlennou rodinu, která neplatí absolutně nic. No, záleží na tom, jak je ten výběr nastaven. Pokud to máme podle osob, které jsou... Pokud ten jeden systém říká, že poplatky vybíráme od těch, kteří mají trvalý pobyt a od vlastníků nemovitosti, pokud té nemovitosti nikdo trvalý pobyt nemá. A to znamená, v tomto konkrétním případě, pokud těch šest osob nemá trvalý, pokud teda obec zvolila tento způsob výběru poplatku a těch šest osob nemá trvalé bydliště v obci, bydlí tam fyzicky, ale nevlastní žádnou nemovitost, tak z nich nic nevybereme.
A nebo jít potom tím druhým systémem a tam to vybírat, tak říkajíc, po domech. Jo, to znamená, pak sice plátcem je tedy ten, kdo tam v tom domě bydlí nebo nebydlí, to už ale obci může být jedno, ale platí prostě majitel té nemovitosti. To znamená, jestliže se té obci nelíbí, že tedy lidé, kteří tam fyzicky bydlí, ale nemají tam hlášený trvalý pobyt, neplatí, tak jediná cesta, jak jakoby to změnit, je začít ten poplatek vybírat podle těch nemovitostí, jako poplatek za odebraný komunální odpad. Mm-hmm. A máme tady dotaz, který souvisí. Občan s trvalým pobytem vlastní dvě čísla popisné. Nový dům a starou neužívanou roubenku. Bude platit za obě nemovitosti? Tak, záleží teda, to znamená, já to z toho vnímám, takže obec vybírá tím způsobem, že vybírá po nemovitostech, a omlouvám se, ale já to z hlavy nevím, jestli tam je osvobození, já se na to musím podívat. Tak tenhle dotaz, jestli se můžeme dát, když tak, do právní poradny a zodpovíme ho. Samozřejmě. A pak bych ještě pokračovala dotazem na to, když kompostárnu provozuje odpadová firma na základě smlouvy, provádí hlášení tato odpadová firma? Měla by, ano, ano, je to tak. Další dotaz se týká místa určeného obcí pro odkládání odpadu. Je to místo pro odkládání odpadu, je pouze ta nádoba nebo i prostor, kde jsou tyto nádoby shromážděny? No, to je dobrá otázka. Je tam, buď je to individuálně určená vlastně nádoba, kterou máme, když to představíme, domeček rodiny a má tam popelnici, tak je to ta nádoba, ale samozřejmě v případě těch kolektivních nádob, kde jich je více, tak je to vlastně ten prostor, který je vymezen, kde ty popelnice jsou určené. Takže mohou být oba ty způsoby, ale záleží na tom, jestli je to teda ta individuální popelnice, nebo ty řekněme společné prostory, kde je kontejner. A pak samozřejmě tedy to jsou sběrné dvory a podobně. Děkuji. A teď tu máme dvě otázky na autovraky. Autovrakoviště v obci, v zahradě vlastníka, umístěné vedle páteřní komunikace obce. Jak toto řešit? Mm-hmm. No, tak dostat se na to asi jedině přesto, jestli to ohrožuje životní prostředí, zdraví osob a podobně. No, to je jako jediná cesta, která mě napadá. Jestliže ne, tak asi tímhle výkladem říct prostě, že to ohrožuje životní prostředí, a snažit se určit to, že říct, že ten autovrak je vlastně odpad, že jo, nebo ten výrobek s tou omezenou životností, a pak zkusit jít na toho vlastníka pozemku. A druhý dotaz na autovraky. Je nutné mít pro předání autovraku technický průkaz? Likvidátoři toto požadují? No, pokud to předává ten vlastník, tak asi ano. Domnívám se, že jestliže to tedy postupuje obecní úřad s rozšířenou působností tím postupem, jak jsem naznačil, tak tam to postrádá logiku. Ale když tak to ověříme, tohle ještě teda. Mm-hmm. Tak, čas se tedy naplnil. Máme tu ještě asi 3-4 dotazy. Asi bych možná vybrala tady ještě jeden takový kratší dotaz a se zbytkem bychom naložili tak, že pan doktor by tyto dotazy zpracoval a následně bychom je vložili do metodicko-právní poradny, kterou naleznete na portále zastupitele, případně na portále rok.obci.cz. Poslední dotaz tedy, když bychom si v obci vybrali obecní systém odpadového hospodaření, můžeme současně nějak omezit objem na občana omezením počtem nádob? Tak tohle taky dáme do té poradny, ale já si myslím, no takhle, ono by to mělo být,
Ono by to mělo odpovídat kapacitě těch toho odpadového hospodářství, jo, kolik je vlastně ta schopná zpracovat. Ale jakým způsobem by se to dělalo, tak to když tak zkusíme, to ještě když tak prověříme i s ohledem na nějakou metodiku Ministerstva životního prostředí a Ministerstva vnitra. Jak to technicky provést? Dobře, já vám v tuto chvíli všem moc děkuji za vaše dotazy. Máme radost, že se jich sešlo takové množství. Určitě vám odpovíme i vám, kterým jsme neodpověděli v tuto chvíli. Přece jenom ty vaše ty odpovědi budou následně propracovanější. Ty dotazy některé opravdu nejsou snadné na to, abychom je, aby je pan doktor zodpovídal nyní. Takže děkujeme, dotazy zodpovíme, zašleme do poradny Rok v obci a tam je najdete. Případně se s námi můžete propojit mailem a dostanete ten dotaz odpovězený i přímo na váš mail. Takže děkuji vám za dnešní účast. Ještě jednou poděkuji za dotazy. My pro vás pečlivě vybíráme témata na další webináře a o termínu konání dalšího webináře vás budeme opět informovat a budeme se s vámi těšit zase na slyšenou, na viděnou. Děkujeme. Já děkuji také.